Že nazdárek lidi, tady je Dudlák a chci vás přivítat a teďko nevím, jestli to mám dobře, mělo by to být snad dobře nastavený, ježišmarja, teďko vůbec nevím, protože OBS mi teďko trošičku, ano, jo, možná jsme online, vydržte, já to musím. Jo, vypadá to, že jsem online, teď jsem byl trošičku zmatený, sám sebe jsem zmátl. A vítám vás u dnešního streamu ze hry Marvel Guardians of the Galaxy. Ono totiž mi Michal psal, jak jsem říkal, aby napsal, pokud chce další díl, nebo kdokoliv chce další díl, musíte pod to jedno daný video, nějakýho toho dílu napsat, že chcete vidět další díl, nejlépe samozřejmě pod ten poslední. A z toho důvodu, nebo na základě toho já se samozřejmě rozhodnu, uvidím, co vás baví a podle toho budeme pokračovat v nějakých hrách, co chcete vidět. Ano, myslím si, že je to Novakor. Tak jo, tady jsme vlastně skončili minule. Nevím, jestli si to pamatujete. Kdo si nepamatujete, podívejte se na předchozí díl a já zkrátka uvidím, co se bude dít dál. Teďko budu říct, ano. Designation, Hal's Hope. Did you say Hal's Hope? Měli by schovat to zvíře. There's a thing I gotta do. I'll be right back. We need to get rid of that animal, now. I'm serious, Peter. If it stays on the ship, we all go to prison. No one's going to jail. It's a harmless space llama thingy. Harmless? Remember Inakubi? Not really, no. That's because they scorched the planet because an idiot smuggled in an Exelon. I will eject the beast into space. Whoa, we're not ejecting anything. It'll make us look guilty. It could be carrying Zephron's disease. Which is why Drax is gonna hide in the secret cargo compartment behind Groot's plants. Peter, Jason, Quill. Really? My middle name? Hey, Corell! How you doing? How long's it been? 2-3 years? You look good. You been tanning? This is a new low, Peter, even for you. Corell, I swear it's not what it looks like. That you're a junker trespassing in the most restricted area of space, who consorts with thieves and murderers, apparently. Hey, Tak samozřejmě killing jde people lhát. for money ain't murder, lady. Funny story, actually. The nav crapped out and routed us through the quarantine zone. Your navigation malfunctioned. What can I say? As soon as we noticed the error, we plotted a course out, and that's when you showed up. Right. Peter Quill, I found these items in the space that you told me about. There was not enough room for both the other thing and these. Peter Quill, of planet C-53, under galactic law ZXP-47, I am putting you and your crew under arrest for Actually, can I call you back? What? Please tell me that is not a crate of super illegal tech. It is a crate of super illegal tech, which also happens to be very valuable. Really? What? We're on a Ravager ship. Even the flarkin' bulkheads are stolen. Well, we can't fit both in the compartment. I will eject the crate into space. Eject the crate and I melt your face! The Milano's weapon systems are 4 generations behind, Quill. We need that tech, more than we need some stupid farm animal. That farm animal could be a Class 3 biohazard. You want to end up in the kiln? Ukryjem technologii. Hide Rocket's crate. Peter, you're willing to gamble on a space llama thingy? Ta lama je v Convince pohodě. Corell the llama's harmless. She knows me. And I know Corell. Not like I did. You slept with a cop? She wasn't a cop back then. The point is, I can get us out of this, guys. You just gotta trust me. Oh, and that would be your boarding party. už se naloďujou. Jako to nás vzali, co se teďko dělo, vůbec nevím, co se teďko dělo. Just speak to Centurion Corell. Silence, prisoner. Tohle nevypadá moc dobře. That's just it. We're not pirates. We're legally incorporated heroes for hire. Yeah, that's right. You check those records, Buckethead. Novacore licensing permit 67398-2.
Gardeners of the Galaxy? What? No. Rocket. So I let Groot fill out the paperwork. I fixed it with an addendum. Not the most well-known heroes you could hire, but definitely in the top 5 of most awesome names. Contributing members. Groot, a Flora Colossus, last of his kind, fearless in a firefight, an awesome best friend. Rocket, bona fide super genius and a wizard with explosives. Definitely not a raccoon. Definitely not. Gamora, adopted daughter of Thanos, deadliest woman in the galaxy. Need we say more? Drax the Destroyer, convicted serial murderer and galactic war hero, often grumpy. Last and definitely least, Peter Jason Quill. Jsem zvědavý. That's it? That's all you wrote? It was a character limitation. Excuse me, I just need to... Vítám tě, Michale! What are you doing here? Oh, you don't know? Really? It says right here. Prisoner processing training. I'm your official A trainee. ježiš. Aren't you a little young for the Corps? Aren't you a little old for that hairdo? I should check with the captain. No. No. She definitely signed off on this. You know how thorough she is about... Jak mi tam blbne signing mikrofon, stuff? prosím tě? If I may, sir? Nějak nevím, The nikdo real mi nikdy concern nic here neřekl, is že by mi tam regulation blbnul 7A mikrofon. regarding Ale je prison to footgear. možný? That one's jet boots are in clear violation. They're decorative. Good work, Cadet Gold. Great. There goes Plan B. You don't need a plan B. I got this. No, you do not got this, pirate. I got this. Now fall in line. Time to go, prisoners. What's the jacket? Cadet Gold. A tohle muselo bolet do těch All zadů memorized, zbraní. sir. First thing we do... First thing you do is apologize. We're legitimate business-like folk. Hele, to se občas může stát, Illegal space. ale jo, jdeme Hey, provokovat. there's so much wrong with this arrest. A, no way a kid should be here. I'm an official trainee. And B, Stalo se to I'm třeba very, někdy v poslední době. very Já vím, že close občas friends. se mi to zkrátka dělo, ale nevím úplně čím to je. Vím, že jsme se o tom bavili, že by to možná mohlo být tím, že tady vlastně hned tady vpravo od sebe mám stěnu, před sebou mám stěnu, že se mi jakoby ten zvuk může odrážet od těch stěn. Nevím, zatím jsem si v posledních streamech jako to nevšiml, že by mi to nějak extra jakoby blblo a myslím si, že mě je slyšet celkem v pohodě. Run the scanners again. What the flark is a Grand Unifier? Grand Unifier Raker, leader of the Church of Universal something. He was floating dead in the quarantine zone, looking for God. Right, pirates. Let's go. We caught him just Jsem like we zvědavý, caught co you. tady bude. Difference is, I know the captain. As I was saying, if you just tell the captain that I... Mom explicitly said she doesn't want to see you. Yeah, Quill. Co teď jo? Wait. Did she just say mom? Bro never mentioned your daughter. Ne, sakra. Asi se mi to nahraje znova, asi. Nebo to je možná součást, možná to tak mělo být, nevím. Jo, dobrý, tak asi to musím kliknout tu pravou chvíli. Takže time eventy tu očividně jsou taky. Teď. Hey kiddo, you there? No tak. Nova girl! Yeah, I think so. Let me just see if I can... Hold on! Shy. Ještě jednou. To spadne, to rozhodně spadne. Dudláku, jak se jmenuješ na Discordu, ať na tebe mám kontakt, napiš do komentu. Dudlák.cz bych mi tam měl mít. Mám normálně svoje logo, takže určitě mě tam najdeš pod tímhletím nickem. Rozhodně. Trust me, kiddo. We got this.
quick time event určitě něco bude. Ale drž se! Drž se! Ano, je to divný, je to hodně divný, ale je to dobrý, quick time event. Pohodě. To jsme zvládli. Ale až bude nějaká část, kdy to nebude tak hrozně napínavý, tak se ti podívám, ale měl bych tam mít, napiš plus do chatu. Počkej, já se za chvilku mrknu, počkej. Já si myslím, že teď bude správný moment, kdy mi to dovolí se pohybovat, což znamená, to můžeme takhle lehce pauznout. A na Discordu... ale on je teď zapnutý streamovací režim. No, hele, normálně takhle. Úplně normálně. Dudlák.cz, měl by si mě tam najít. Ono totiž už teď v této době už ten Discord nemá ty svoje hashtagy a tak dále, jako mýval. Ale normálně bys mě tam měl najít pod tímhletím názvem. Druhá věc, pokud by se teda se mnou chtěl nějakým způsobem jako pro jistotu určitě 100%, tak když se přidáš na tu Discord skupinu, kterou mám dole v popisku videa, tak tam mě rozhodně najdeš. Nebo jestli tam seš, tak si mě tam rozhodně najdi. Jsem tam, určitě tam někde jsem. Už by mě možná mohla pustit, protože... Možná by mě mohla pustit. A vypadá to tu strašně. Blast doors kick in during emergencies. Pretty sure I can override them with my passkey. They give out override keys to trainees? Not exactly. Just give me a sec. Come on. No, I could probably help with the door if we undid these cuffs. Regulation 3B. Never undo restraints. Come on, you clearly need my help. No! You're my prisoner, and I got this. Obviously. Ah! Okay. Je to nějaký divný. Proč jsi si vybral právě radioaktivní logo? Hele, tohleto logo mi vyrobil před asi 5 nebo 6 lety švagr, protože já jsem neměl žádný svoje oficiální logo, něco jsem... to jí malem zabilo. Jako nic oficiálně jsem jakoby neměl, něco jsem si jakoby snažil vytvářet, ale nebylo to nic úžasného. Já v tomhletom nejsem jako vůbec dobrý a švagr mi potom naposled, nebo nakonec poslal tohleto, že to vyrobil, že on tou dobou dělal různý polepy na stěny a tak dále. A jako měl to fakt jako pěkný a vlastně vybral mi tohleto, vytvořil mi tohleto a já jsem to prostě přebral, bylo to za mě úplně super a jako... Asi jediný co bych možná někdy do budoucna, ale to říkám jenom možná někdy do budoucna, změnil ten vnitřek, kde je tam ten znak té radioaktivity a místo té radioaktivity bych tam možná hodil třeba ovladač, jako prostě gaming, ale je to spíš takový detail za mě, možná někdy časem budu logo měnit, ale zatím v tu chvíli myslím si, že tohle to mě hezky reprezentuje, je to takový jednoduchý, hezký, myslím si, že i snadně zapamatovatelný, takže zatím, ale jo, dáme dobrý zprávy. What's the bad news? They've been processed and put in the brig. In case you thought the explosion would give them a chance to escape or something. Ale říkám, tenhle ten znak mi vlastně vytvořil švagr, takže z těch všech mých pokusů nebo věcí, co jsem měl vymyšlenýho já a co jsem vymýšlel já, tohle bylo z toho ze všeho nejlepší. Máme tady nějakou hodně zničenou loď. Nevím, co to beru. Furt něco beru. A ono to není... Myslím si, že to není radioaktivní. Nejsem si jistý, jestli to je radioaktivní, nebo spíš bioodpad. Jdem tady zatlačit krabici. Počkej, ještě kousek. Tak. A rychle než se rozstaví ta krabice. Vidím. Ale jo.
Tady to vypadá zajímavě, Are you hele. seriously trying to sneak away on me right now? Přesně. You literally just said I was doing great. You are doing great. Top 5 best arresting officers I've ever Půjdem takhle had. pryč. Cool. So can you Nebo ona please jde za just mnou? show me the same respect you would any other arresting officer? That's exactly what I'm Něco jsem doing. našel. Novalord oděv. Můžeme si změnit oděv. Počkejte, že bychom si změnili teda ten Novalord oděv. To není výuka, počkej. Strážci. Oděvy. Ten nevypadá vůbec blbě. A nebo tenhle ten mám ještě možnost. Ne. Nova Corp. Ten vypadá dobře, tenhle ten. Jen si dáme dnešní díl. Unbelievable. Yeah, I get that a lot. Vidíš, co jsem našel? Takový hezký oděv. A celkem se mi líbí. Ježišmarja, co je tohle? Is that robot wearing makeup? What? Oh, yeah. That's just it's. Co je I know it's? all the bots down here. They're A kind of my další robot. friends, I guess. I reprogrammed most of them. You gave them faces. Maybe. No, I mean it's cool. Gives them personality. Very cool. Come on, this way. Ne. Ne. A co tady? Je tady, hele, tady už něco bude. You keep using. Já říkám, že tady něco bude. Wow, that's just blatantly gonna ignore me and go crawling into a dead end. Přesně. Regulation 2B. Prisoners must stay close at all times. No tak se mi musíš držet. Já nebudu podchodit za tebou. Just making sure this place is safe and secure from the. Ano, přesně. Ubezpečuji se, že je to I didn't have a bezpečné. lot of friends at your age either. Granted, I was in prison, Ježíši but Kriste, still. co je tohleto za útroby. It was a Shatari prison. I was just a kid. I have so many questions. Už zase budem Were your tlačit? parents in prison too? No, my mom died. I didn't know my dad. Tady se něco určitě podělá. How do you know my mom, exactly? We fought together on Mercury during the war. She was, is a real More spitfire. like real controlling. And bossy and judgmental. You're just a kid, Nikki. You don't know what's good for you, Nikki. Stay out of the escape pods, Nikki. I kind of know what you mean. Tady tudy se You s nikam do? nedostanem. This is a new low, Peter. Even for you, Peter. It's restricted space, Peter. Yep, that's her. Děláme si dobrý vztah s touhletou, nevím co to je. Prostě s touhletou osobou. Třeba nás později pustí. Almost there. Almost where? You'll see. To mi připomíná, viděl jsem teďkon trailer na Death Standing Aren't 2. you, you know? Of course you are. Hráli jste někdo Death Standing? Já si asi tu hru budu muset zahrát znova, protože já jsem ji úplně nedohrál a úplně si nepamatuju, kde jsem úplně skončil, takže asi možná sám pro sebe si budu hrát Death Standing, protože mi to přijde jako velice superová hra. Are you sure this is the quickest way to the brig? I thought you didn't want to go to the brig. Okay. Just trust me. I want to show you something. Jako jsem trošičku It's a dead end. skeptický. Trust me. Of course I trust you. Určitě. Clearly. Tamhle někdo něco předělá. Čau This robote. another one of your bots? Yeah, her name's Joe Casto. She keeps an eye out for stuff. Invaders, trespassers, prisoners who keep wandering off. Proč bych měl podvádět Anešku? Co tě k tomu vede? Quick reminder that only one of us knows the way out. Could have fooled me. To se mi nelíbí tohleto. To se mi This fakt is an nelíbí. attempt to escape your mom's ship. I really need to know because I may Je or may všude to not be danger, super nebezpečí. interested. Just really need to make sure it doesn't look like a kidnapping. What? No, no. Oh, wow. Don't laugh. No, no. No tak to je hustý. Cool. It's like your secret hideout, right? Definitely prefer this to the brig. We're not staying. I just need to check on Ultimo. His gyros have been all screwy. Take your time. Já vždycky prolizám, nebo snažím se prolizat dost často úplně všechno.
Třeba si uděláme nějaký upgrade. Třeba. Možná. Tamhle jsou zase nějaký další. Hej. Is this your mom? Single-handedly winning the war? Obviously, I know she didn't do it by herself. No. That final push was, it was a massive team effort. Were you there? I contributed to the war effort differently. Pirating? Raiding, which is, you know, the good kind of pirating. Rozhodně. Krelar? Yeah. Long time ago. Kid stuff. I could do it way better now. No, it's good. Morbid, but good. Velice zajímavé. Hey, this is Mercury, right? Uh-huh. It's supposed to represent this big battle Mom was part of. You said you were there, right? Našel Oh, jsem, yeah. zase jsem něco našel. Your mom was dead in the water until me Co and to the je? raptor showed up. You should really fix this. You want me to Nevím, draw něco you jsem in? našel. In the interest of historical Co to accuracy. je? Nový sběratelský předmět strážců. Nalezete přehrávací zařízení. Nějaký přehrávací zařízení. Zajímavé. Co chceš ty zač? I mean, you and Rocket would get along. Or really not get along. One of those two. The raccoon thing? Yeah. He seemed real charming. I just mean he's also really into all this tech stuff. Need a hand? Nope. But thanks. I'm almost done. I can't leave him like this. Just make yourself at home, I guess. Hey, secret stuff. Off limits. No adults. I get it. Anyway, I'm all done here. We should Okay. probably get back before Mom completely freaks. Yeah, I've seen your mom overreact before. It's like, I'm not a kid anymore, you know? Tell me about it. Dělám si určitě nějaký dobrý vztah? You get where I'm coming from, right? Jen Like if you do bacha, end up talking to my nejsme mom, žádný pedofil. the subject of me happens to come up. Because the truth is, I wasn't exactly supposed to. You don't want her to know about your secret hideout. I get it. Yes. And also everything else. Everything else, like... Like me having a passkey that overrides parts of the ship. The whole official trainee thing. Me being anywhere near the hangar bay. You know, just me in general. You never saw me. Ten outfit vypadá dobře. Almost at the elevator. Need a No hand? tak. Got it! Mom? Ježiš. I can explain. Nikki. I'm fine. Mom, seriously. A-okay. Barely a scratch. What in Allah's name were you thinking? Sneaking out with an arresting squad? Running around with criminals? Alleged criminals? You almost died! Do you have any idea how grounded you are right now? Mom! You promised to give me more leeway. Leeway doesn't mean lying to my officers. Or sneaking around behind my back. Look, it's my fault some guy's ship blew up. Restricted areas are restricted for a reason. You treat me like a prisoner. You're a child! Are you even listening? Whoa. We've all been through a lot today. Let's just all take a Švarák deep to breath zabít. and Úplně maximálně. recognize that maybe we've all made some mistakes. Make sure the fire is out and the hangar's secure. Yes, Commander. And find out why that churchman's shuttle exploded. Grand Unifier Raker has been less than cooperative. Make him cooperate. And you two? With me. Yikes. Mám stejnou uniformu jako ty, nebo teda aspoň podobnou. I knew you'd overreact. You always overreact. Even Peter was saying so. Oh, he was he? I suspect Peter misspoke, something he often tends to do. So I suggest you worry less about what he said and more about what I'm saying now. For what it's worth, Nikki totally saved my butt. She handled herself really well. You have every reason to be proud of her. Coming from you, Peter, it's worth extraordinarily little. Why are you being mean Nebo to koho, him? počkej, koho teďko Just listen myslíš? to what he's saying. I don't care what he's saying. Upper level. Captain's quarters. Finally. Initiate lockdown. Lockdown initiated. What, are you gonna kill us? In theory, these doors don't open until I say so. Yeah, I know how lockdown works. I don't think you do, because somehow you keep bypassing every security measure on this ship, and I want to know how. Or you can just show me. Mom! You know, this reminds me of the last time I was stuck in an elevator. I was with this Shi'ar girl, and she... Ew!
Fuj. wrong with you? Ne, to je Quill, tohle to normální. Someone, please get me out of here. No one leaves until you tell me what I want to know. You already know everything. No, I don't. I know you're a magnet for danger, and that you somehow keep getting caught in restricted areas of this ship. I'm small. Okay? I fit into places. Being small doesn't get you past security, or through the hangar bay checkpoint, or the maintenance tunnel blast door. There was that system-wide glitch, remember? Yeah. Yeah, security was down for a while. No, it wasn't. Seemed pretty down to me. Are you seriously lying for a 12-year-old right now? 12? Oh wow, I thought she was at least 16. Peter! What? She really knew her stuff. She's a smart kid. Too smart. She keeps bypassing security. Unless you have a level 6 access to my ship all of a sudden? Didn't think so. Nicolette Gold, empty your pockets. No. You empty your pockets. Nikki? I still have feelings for you. Excuse me? Not like feelings, more like emotions. You know, because of the explosion and me and you and everything we went through back in the war. There was a lot of feelings to bubble up. I'm good now. Okay, good. Now, if you don't mind. Look, Mom, I'm not hiding anything. I wouldn't do that. To be continued. Disengage lockdown. Lockdown disengaged. So, can I go help secure the hangar now? No, you can go back to your quarters and you can stay there for the next 30 rotations. But Mom! I can make it 30 cycles. Tohle bude ještě zajímavý. Ale ta interakce se mi hrozně líbí, ta možnost interagovat s těma postavami nějakým způsobem a přímo při té konverzaci. Za mě je to takový velice zajímavý jakoby prvek, který se mi líbí. Exploding shuttles, quarantine zone trespassers, missing kid. I have no idea. Chewie. Žvejk? Co tam dělá Žvejk? I can't believe you still have him. Can't believe you survived. Mercury was what, like 1,000 degrees? More like 1,000 cycles ago. A je, teď se mnou začne to splitovat máma. He is yours. Hey, I ordered him to look out for you. Expect him to keep doing his job. Especially, you now have a daughter, apparently. A 12-year-old daughter he didn't have during the war. 12 years ago when we... Peter. Tak je moje nebo není? When we picked up your ship, part of me was excited. At first. But then after all this time, you haven't changed. At all. You're still the same... I've changed. Whatever the fine is, I'll pay. Just give me 3 cycles. Let me prove that I'm not still... whatever it is you're gonna finish that sentence with. You're gonna pay 8,000 units in 3 cycles? Wow, okay, that is a lot of money. I was thinking that maybe... The fine's non-negotiable. My search party found a Class 2 biohazard wandering around your ship. That's all they found, right? Okay. You'll get your money on time, no problem. Tak to jsem This zvědavý. Guardians of the Galaxy thing, we are this close to getting it off the ground. And if I didn't have these handcuffs on, I would show you just how very close we are. Why do I feel like I'll regret this? No, come on, when have I ever... You won't regret it. Ježíš, brate, to je super hra tohleto. To jsem zvědavý, jak vyděláme 8000 jednotek. You've got 3 cycles, Peter. Not 4, not 5, 3. Contact me when you've got the units. And if we don't? The device we installed will deactivate your ship.
and you will all go to prison. Gotcha. We won't let you down. Tak to jsem zvědavý. Máme lamu? What the hell, Peter? You said you could get us out of this. I did. 8,000 units is a small price. 8,000 units! That is a tremendous sum. Where are we gonna get that kind of money in 3 cycles? By robbing a freaking bank, apparently. Okay. So we got fined. We have a Nova tracking thing on our ship that's gonna shut down our engines if we don't pay that fine in 3 cycles. At least we're not on a prisoner transport. To jako je... Come on, guys. I am Groot. You're Drax the Destroyer, man. You killed Thanos. Allegedly. Are you gonna let a little fine slow you down? And Gamora, you're practically an MI6 agent, but way hotter and cooler. There's nothing you can't do. Here it comes. Rocky, you're an actual genius and the scrappiest dude I know. How many prisons did you break out of? Škoda, že neřekl mýval. You are Groot. Guys, we're supposed to be a team. All we need to do is figure out how broke we are and come up Je, with to je a super plan. hra tohleto. So check your quarters. Check between the sofa cushions. Check under the crafting bench. If you find any spare units lying around, grab them. I'll do the same in my quarters. All right. This is why you don't sleep with cops, Quill. They put bombs on my ship. My ship. Co ta lama? Tu mě asi zabavili. I am watching you, rodent. What's that supposed to mean? It is common No. knowledge that rodents hoard nuts, stolen technology, units. Okay. Nevím, co tohle všechno znamená, ale dobře. Nor a rodent. Fajn. I know you have a stash hidden aboard this ship. Fetch it now. There ain't nothing to fetch. Groot blew our stash on contraction. Kdo nechal otevřenou And the rest I ledničku? gave to Quill and Gamora for the dash quarantine zone access code. Zavírejte kluci tu ledničku. Peter Quill, tell the rodent that his selfishness endangers us all. Rocket, we could really use any extra units you have. How do I gotta spell it out for you? Tady vypadá, že asi nic nenajdu. Hele, tady jsou nějaký. No units. Fair enough. You believe his lies? OK, tady I nic. ain't lying. Now why don't you leave me alone and bother someone else instead? I intend Oh, to. co jsem to našel? Why does this Počkej, thing to look už jsem někde so viděl tohleto. sinister? Hey, who said you... I don't go into your room and touch your stuff, Quill. Tree. You hacked my visor and added a Do scoreboard not think to that I it do not know while what I you was are up to. sleeping. That was different. I improved Your it. rodent Also, did conspiracy anyone has tell you clearly that you stashed his snore? illicit units. I thought Drax was bad, but wow. Quill, I am watching. you should really get that checked. You sound like a Torg. I don't snore that loud. Yeah, okay. So what is this thing anyway? It kind of looks like a metal face hugger. That is clearly a spinal control unit. Yes, right, of course, a spinal control thingy. Back on Half-World, Kree scientists use these to keep us super soldiers in line. They'd press a big, fun red button and zap! Instant obedience. To by si mohlo hodit. Crap. Rocket. How many of you super soldiers were there on Half-World? When the Kree started, 100, maybe. By the time I escaped, just me and Lila. She was the first one not to die from the control unit. And Lila is also a... What? A raccoon? or not, a raccoon? You gotta understand. She was afraid of them, and the control unit made sure we stayed in line, that I stayed in line. Oh, that sounds... awful. I can't imagine. So, I did what I do best. I found a way to overload the control unit. When the Blueskins let us out of our cage, kaboom! I blew a hole into the side of the lab. What we didn't know, what I didn't know, was that the lab was protected by sentry bots. We got to the security fence and Lila covered me while I hacked the modulator frequency, and as soon as it opened, she pushed me through the door. I heard her die, Quill. Ouch. Rocket. Doesn't matter now. Past is the past, Ouch. right? And that thing? Ne, ono to, ona postava Rocketa je
je jako docela jako má docela smutný příběh. Já nevím, jestli jste viděli, tuším, že to je Strážce galaxie Volume 3. Vůbec teďko nevím, co tím Michale myslíš. Strážci galaxie Volume 3, jako tam bylo v rozvinutí vlastně té roketové postavy, jak vlastně vznik roket a vlastně čím si prošel. Já nebudu spoilovat, pokud jste to neviděli, ale já třeba Marvel univerzum mám hrozně rád, viděl jsem vlastně všechny filmy a tak nějak koukám občas na videa, který dodávají všechno tak jako dohromady, to celý multiverzum a je to za mě velice, velice zajímavé. A teď jsem nedával pozor. Okay. Then let's shoot this thing out the airlock. Have a little middle finger salute ceremony to the bastards who built it. I don't think I'm ready to let go of that part of me yet. Maybe one day. Jaký druhý? Já bych hele, teď úplně nevím, Michale, o čem se bavíš. Jaký druhý místo? Že jsem měl druhý místo. Já teď nevím vůbec, co myslíš. Musíš mi to trošičku asi víc specifikovat, protože já absolutně jsem teď úplně mimo mísu. I'm sorry you had to go through all that, Rocket. For real. Ouch. Co, ještě můžeme něco tady ukrást? Očividně ne. Tak jdem se podívat. To je moje kajuta, tady je nějaká... Tam se podíváme později. Tady má... Gamora, půjdeme se podívat. Ježiš. You're supposed to knock. What are you doing? You're supposed to be looking for money. I did. And? I don't have any. Also, what's with the dolls? Do you value your life? Is that a trick question? Zajímavý. Okay, yes, mostly I value my life. Good. Then pretend like you saw nothing and get out. See you in the lounge? Out. Got it. Okay. Tak tu máme ještě Draxe. Any units I uncover will go directly to you, but I am unsure the others will do the same. So, you're taking the whole find the units thing pretty seriously. It is a serious matter. Yeah, I totally get it. We're all afraid of going back to prison. I am not afraid of going back to prison. Oh, good. Because I'm not either, mostly. In the kiln, I was surrounded by criminals, murderers, and thieves. They taught me a harsh lesson. Assassins and bounty hunters cannot be trusted. Okay. Wow. Don't you think maybe you're calling the kettle black? I have not mentioned kitchenware. It's an Earth thing. What I mean is, you're a convicted mass murderer. I used to be a pirate. We're not exactly upstanding citizens. You and I honor our word. I cannot say the same for the others. You could be wrong, Drax. You won't know until you give them a chance. We will see. OK. Myslím si, že jediný... Můžu už jít pryč? Dobrý, můžu jít pryč. Asi jediný Drax. To vypadá, že mi dá nějaký jednotky. Někde jsem tady slyšel ještě Groota. Zas někdo nechal otevřenou ledničku, zavírejte ji! Sure thing, Mom Lord. Fajn. Půjdeme ještě se podívat tady dolů, protože nevím, co přesně tady je. Asi se podíváme po nějakých... Hele, tady ještě něco je. Co to je? To je moje loď. OK, dobře. Najdeme tu ještě něco. Tady to vypadá, že asi nic jako vůbec nenajdu. Tady je nějaká divná koule, nevím, co to přesně je. Očividně tady... To vypadá jako nějaký velký nákladový prostor. Co jsme tu našli? Počkej, to jsem našel, to jsem viděl. Přesně, Rocket by to dokázal. Groot! Hey, buddy. I was just checking to see if everything was okay. And it is. Okay. I am Groot. Too bad this translator's busted. I was hoping it might have Groot stored on it, or something. I am Groot.
That way I could download it into my translator. I'd love to know what your thoughts are on stuff without, you know, Rocket always filtering it. I am Groot. Actually, hold that thought. Yo, Rocket! What? Can you come here for a sec? What do you want, Quill? I'm busy. Think you can see if this translator has Groot's language on it? It doesn't. You didn't even check. Don't need to. Cheap scut like that don't have rare language packages, and even if it did, it's beyond salvageable. Really? Wait, do you have Groot's language package installed in your translation implant? Do I look like I'm made of units? Only folks who got that language package are rich people. So you actually speak Groot then? You mean Talinisan? And yeah, I speak it, more or less. Me and Groot been bounty hunting together for a decade before you came along, Quill. When you've been working together that long, you develop a common understanding. I am Groot. You say misunderstandings, I say open to interpretation. I am Groot. They didn't go sour. We didn't need those jobs anyway. On se Groot umí smát? So you guys learned to understand each other over time. And with the help of a spreadsheet of Groot's lexicon, which ain't no easy feat when your entire language sounds like I am in Groot. So there's hope for us yet. I am Groot. You know, I didn't always have a translation implant. I mean, I was failing Spanish before I left Earth, not that Spanish would have prepared me for all of this. I'm Groot. Man, those first few years, do you know how hard it was to get by without having any idea what people were saying? Half of the languages out here sound like white noise, weird birds, and messed up theremins. I don't even want to know what Rocket actually sounds like. TV did not prepare me for the realities of living in space, let me tell you. I'm Groot. Honestly, man, you're lucky you have Rocket. Já teda doufám, že za chvilku se dostanu do nějaký akce. Tahle ta konverzace mi připomíná hodně The Outer World, kde je tam taky hromada konverzace a už bych chtěl nějakou trošičku akci. Nevím teda, kde najdem nějaký ty kredity. Groot. I probably don't say this enough, but you really are an important part of the team. I can't imagine the Gardeners of the Galaxy without Groot. And who knows, if this thing does have your language in it and Rocket can download it somehow or hack it or I don't know. Jsem zvědavý, jestli tam bude nějaký ten překladač. Ale já si myslím, že by to bylo dost špatný, kdyby tam něco takového udělali, protože Groot je prostě známý tím, že říká jenom I'm Groot. Takže kdyby mluvil něco jináčího, takže myslím si, že by to nebylo to správně. A tam jsem chvilku viděl načítání nějaký postavy, já nevím, jestli jste si toho všimli. Bylo to fakt jako jenom na chviličku, ale já si spíš myslím, že to byla nějaká chybka. Asi nějaká chybka. OK, jediný místo, který jsem ještě tak jako neprošel, je moje kajuta. Takže uvidím, co najdu ve svý kajutě. To je nějaký obal od kazety. Zdravím tě, Slavo, vítám tě na našem streamu. Máme nějaký fotky, OK, malýho Petra Quilla. Nechci se koukat do zrcadla. Well, let's see if we can find some stray units in here. Really? Kolik to je? O to jsem stejně přinesl jenom já. 37 units? No, na to, že dlužím 8 000, tak v pohodě. We intend to keep our ship, Peter Quill. I know. We clearly cože? Playboy, já stejně... Michale, Yes, we should go after Fin Fang. co jsi dneska vzal? There are easier ways to get paid. Like what about selling Gamora's crap? What? Oh, come on. You've been hoarding them stupid knickknacks ever since Ne, you first Playboy tam joined us. nebyl. I mean, don't tell me they ain't worth nothing. Quarantine zone was always Holding out on My us, Quill. figurines are not knickknacks. Team's in trouble, and you can't be bothered to make no sacrifice. I will sacrifice your head. And take a Guys, I think we should... Ano.
You're out Groot for once. Hele, jako neděle, co ti budu říkat? Streamuju, já jsem v pohodě, ale zítra samozřejmě bohužel se do práce. Já doufám, že tam už bude i kolegyně, která byla příští týden, minulý týden nemocná, takže já doufám, že to nebude tak hrozný. Ale jako já se jinak mám v pohodě. Co vůbec ty, Slavo? Jak se máš ty? Sell Gamora's trinkets to Fin Fang Foom. It is brilliant. Yeah, you know, the only problem with your plan is that Lady Hellbender only buys monsters, and you are not a monster. He's not. He's the sweetest. Tvý byla No, you nástěnka don't. This taková, ain't something you can je to pretend. možný. Oh yeah. You want monster? I'll show you monster. Oh, guys! Groot, are you really offering to... No, he is not offering that, okay? It could work. Sell Groot? I guess we could bust him out after. Absurd. Lady Hellbender seeks the monster within. To je Michal, on takhle spamuje skoro furt teďkom poslední dobou. He is cruel, sadistic, and his soul is filthy and filled with rage. Monster Queen would pay a great sum for such a creature. Really? How great? How are you okay with this? Because I know what I am, and I know what he ain't. I am Groot. I vote we sell Groot. I honestly think Lady Hellbender will go for it. Yeah, well, I vote for not. I also vote for the creepy little beast. 2 votes each. Peter? Ježišmarja. Počkej. Jo, myslím, ne, tak Rocket by to nezvládl. Takže my se máme rozhodnout, zda prodáme Groota nebo Rocketa. Prodáme Rocketa. Well, Rocket's definitely scarier on the inside. He's unstable and vicious and totally oblivious to the needs of others. Okay, we get it, Quill. The point is I think you'd make a fine monster. And we'll definitely need that tactical brain of yours to bust you out once you're in there. Jo, já myslím si, že v tomto ohledu je Rocket asi lepší volba. Definitely okay with this. Are you kidding? I can't wait to hold this over you. All right, let's do this. Let's go sell a monster. Takže jdem prodat příšeru a já si myslím, že potom budeme naší příšeru dostávat zpátky. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. They say the weather patterns of Seknarf 9 are tied to the temperament of its ruler. That's not how women work. Or weather. Anyways, já si myslím, Michale, že už by se v tomhletom ohledu mohl trošičku uklidnit, protože myslím si, že tohle už je trošičku nevhodné. There! That's Lady Hellbender's fortress. Get this thing close, Quill. I don't want to walk in this. Whoa. Yep, no problem. Wait. Nah, he's not flying at all. Guys, relax. Just one minor adjustment. Piece of cake. You can't be serious. What? This way we can scope things out before we finish the transaction. We're like 100 clicks from her base. You know how much I like scoping. Nope. Ne, hele, jako... já bych chtěl tady normální konverzaci, bez žádných nějakých blbejch narážek, jo, prosím, za prvý. Ano, je tohleto srandovní hra, která si z toho i částečně dělá srandu, já naprosto chápu, jako, co si tím chtěl říct, ale myslím si, že je to v tuto chvíli trošičku nevhodný. Ale jako to není jako... Už zase nikdo nezavřel tu ledničku. Už zavírat furt. Because you're constant complaining, Daz? You are complaining about the short one complaining. We're all complaining. Happy? Počkej, já jsem se chtěl ještě podívat. Jestli nemám nějaký oděvy na ostatní, ne, tak na Draxe určitě nemám. Na Gamoru mám něco, nemám na Gamoru. Pak tu máme Rocketa, toho taky nemám nic jiného, a Groota. Takže zatím máme všechno jenom na Petra Quilla, jo, ok, tak na nikoho jiného nemáme jiný oděv.
I thought you'd be thrilled to finally set foot on Seknarf 9 tracks. I am endeavoring to contain my enthusiasm. Our mission is No, of we prime should not importance. go. We got Really? it. It's different. No, you are correct. I am very Už se zase všichni hádáte? That's sweet, but we both know you ain't got money to buy no umbrella. Of course, it had to be raining. No co se They say that čeká? Seknarf 9 is inhospitable to soft-bodied beings. We shall see how you fare, Peter Quill. Hope that jacket of yours is waterproof. I hope y'all like walking because this is gonna Okay, take a then. while. Okay, here we go. I ever mentioned how much I hate rain? Hellbender's castle isn't even that far. That is not a castle. It is an impregnable fortress. So how do we impregnate it? Ask Peter! Let's just get closer. We'll figure it out on the way. Prosím tě, Slavo, to je Michal, jo? Teda aspoň říkal, že to je Michal. There is nothing to figure out. As beast merchants, Tak, we will easily konečně gain se access někam to Lady dostane. Hellbender. Good. We've already got a beast. All that's left is the merchant part. Good thing I put on my official merchant costume. There is no such thing. Right? The fact you ain't sure don't bode so good. Tady očividně nic moc není. Proč se musíš přeměnovat? Povídej. Hey, is my jacket all right? At least you Nemá got a žádnou jacket. bundu. Some of us are soaking here. Less whining, more walking. Hey, Stormlord. We ain't seriously walking through this. It'll take forever in this storm. Stop complaining. The hardship will strengthen your spirit. We won't walk, we'll hike. It'll be fun. Ježmar, mě zajímá, co mě tady bude čekat. That's just a fancy word for walking. Come on, at least you won't be bored. Kde máme Gruta? Tamhle je Grut. Dynamite parking job, Quill. I do not see what explosives have to do with our current position. 'Cause I'd rather be blown to bits than stuck in this parking stop. Okay, guys, if we just keep our footing, it'll be a straight shot across. We got this. Just Ne, don't tohle nic fall, nedělá, we'll be okej. fine. Space Lady Hellbender's rage head on. Almost sounds like you want to get hit by lightning. I would not expect a Chitauri trader to understand the underlying value. The underlying Málem value jsem of se tam getting nedostal. killed? Being direct, you child of Ježišmarja, kudy, What počkej. is your problem? Lady Hellbender scoffs upon duplicity and dishonor. Your reputation is why she tests us. Can we refocus here? We're here to trick some lady, not Tady kill jsem each něco other. našel. Not just some lady. Rokete, Lady můžeš se na tohle Hellbender's a podívat, co to je? And the queen. Počkej, jak ono to bylo? Exactly. She's a stinking Ne, s tím rich se asi warrior nic queen nedělá. businesswoman, and she won't be able to resist To je a moje good loď. deal. Same as us. Perhaps some of us. If Lady H is so powerful, why does she live on this scutball? Seknarf 9 is her ancestral home. A concept you are Ooh. clearly unfamiliar with, Abomination. Where you're from ain't what matters, meathead. It matters to Lady Hellbender. Očividně musím tamhle. These dasting mushrooms all look the same. Bum! That was way too close. Well played, Lady Hellbender. So we're still doing this? Yes! Jako by někdo byl proti nám? Guys, focus! Keep an eye out on those big blue ones and take cover when they hit. Or we'll get blown right off. Good advice. Ten vítr je zajímavý, ale dotáh. Be more dangerous than I thought. I thought you lived for danger. Yeah, keyword live. Ne! Mám jsem se tam nedostal. I'm going back to the ship. Kudy? I ever mentioned how much I hate being rats? Repeatedly. To je velice zajímavý. A ne, počkej. Můžu to takhle schovávat, okej. Keep moving. Tam ne! Draxi! It's like she's trying to hit us. You sure you never dated this woman? Pretty sure.
Ne, počkej, ne. Ono mi to schodilo. No, ono se to hodně zhoršuje. Počkej. Tak já se můžu tady schovávat za tyhle kaktusy, nebo co to je? Wow. Nějak se to hejbe. Ale no tak. Au. Aspoň tady nebudete nějaký vítr, nebo co to bylo. Ale já se trošičku bojím toho, co tady dole bude. Počkej, to je nějaká loď? Hey, check out the old resistance ship. Thing's been shot to hell. No doubt by this one and her Chitauri friends. We weren't friends. Guys. Ježišmarja, co to je? Želatina. Not sure. S kostkou It ain't uvnitř. moving now. Would be wary, Rodent. You know what? I survived freaking Half-World. Think I'm Hned scared. jsem tu, jdu si pro palačinku. OK, dobře. It's not alone. Dobrou chuť přeju ti. Get ready. Ale ne. Někdo střílí venku ohňostroj, zrovna v tuhle chvíli. Au. Musíme to pomalinku rozstřílet, tak? Tak. Tohle to bychom ještě mohli. Tak, super. Traxi. Krásně. Tak. Počkej, znič to. Ale ne. Draxi, sežer to. Přesně, to takhle musím zničit. Pojď, ještě kousíček. Ale ne, ono se to zase za to. Tak. Ne, já jsem zapomněl na to. Na chlazenka. Jedno je dole. A už jenom poslední tuhletu. Jsem tu. Jakou máš palačinku? Povidej. Sladkou, slanou. Ježišmarja, jsou tu další. Tak. Musíme pomalinku, polehoučku. Tyhle ty kostičky. Tak, teď to musíme zničit. Tak, super. Máme tady další kostičku. Au, počkej. Ne, tuhle. Tak. Ježišmarja, jsou tu modrý. Nevím, co dělají modrý. Tak, super, další je dole. Oj. OK, na tohle očividně útok z blízka nefunguje. Něco tam je. No to já chápu. Au. Hej, tahle ta želatina teď zabíjí moji tu gamoru. Tu jsem úplně netrefil, OK. Hej, střílej, znič to, Grute. Au. No, to mi povidej. Ne, ono se to zase zažilovalo. Au. Musíme v klidu, lidi. Ne. Tak, dobrý, další zničený. Úžasný.
Tak, super, jako ještě tohle. Dělej. Znič tuhle želatinu, zničte. Ale ne, to máte zničit dřív, než to na sebe nabalí tu želatinu. No, přesně tak, super, a už jenom poslední želatinu. Nutelovou, jo? A dáváte si tam třeba i banán nebo něco takového? Přidáváte si tam ještě něco jiného? Já jsem totiž jako vždycky mýval jakoby ty sladký, což znamená, že vždycky jsme mývali buď s grankem nebo s nějakou marmeládou a jako chtěl bych zkusit si udělat někdy i nějakou slanou, protože mě to jako celkem, jako nikdy jsme žádnou slanou víceméně nedělali. Tamhle něco nahoře, nevím co to je. Jdem. Počkej, jak ono to bylo? Jak ono to bylo? Xkem? Ne. Jak oni se používali ty kamarádi? Ježma, jsem to vůbec zapomněl. To já vím. Počkej. Aha, já musím tohle totiž rozstřílet. Já, shiftem, aha. Drax. Otevřel. OK, asi po tomhle to máme tykom vylízt. Jsem nahoru, tak, super. Něco jsem našel. Počkej, to bude pro toho, to bude pro Roketa. No jenom, že já mám takovou točenou, ze které se udělá palčina na stace a na střed a něco a pak se to zroluje. Jako hele, každý dělá palačinky nějak jakoby jinak a hele, hlavní je, aby ti to chutnalo. To je za mě, myslím si, ta nejhlavnější věc, která jako je důležitá. Mám tady něco najít. Fakt? Ale ne. Něco velkýho, jo? Že bychom možná něco chytli? Okay. Ne, počkej. Ne, očividně tohle to nic není. Něco tu slyším. Jdem se tady podívat. Tak, tady si vezmeme náhradní díly nějaký. Tohle to vypadá jako nějaký hnízdo. No tak to jsem zvědavý. Vesmírnej medvěd. Fuj. Jako něco jsem rozhodně našel. Povzbírám si tady všechno, protože to je velice důležitá věc, součást, možná něco najdu. Ruka! Ale ne. Tak. Tak, dobrý, asi jsme to zvládli. Parádní.
Chtělo by to nějaký životy, protože jich moc nemám. Nice hidden passage. Everything okay in there? Are you dead, Peter Quill, or merely severely wounded? I ain't far, Quill. Scream really loud if you find another blob creature. You know I will. Teď se mám spadnout, ale... Našel jsem tu nějaký ruce. Are you two coming? Yeah, just a sec. We're having a moment. A moment? Asi nic. Ale proč mi neskákal? Tak. Nevím kam jdu, někam jdu. Hey, listen, while it's just the two of us. What's up? Něco jsem našel. Zase nějakou skřínku. I'm looking around. A Gamora. Našel jsem oblek na Gamoru. A tohle to mě zajímá, nevím, co to přesně je. You got a real knack for sniffing out smelly caves, Quill. What can I say? I follow my nose. I'd rather follow my gut. S tím asi nic nedělám. Já nevím totiž, co je tohle. Aha, s tím to asi možná nic není. Asi. Porodí džunglí. Fajn, dobré. Exploring, Quill? Cause, I really need to talk to you. Co zas? There's something, personal I need to get off my chest. Co pak? All right, man. What's up? Look, there's no easy way to say this, so I'll just say it. I think I'm dying, Quill. Even with all these frickin' augmentations. Shut knows what else, I just... I had no idea, man. Does Groot know? No. And, you can't tell him. On to asi myslí vážně. Destroy him. If the day comes that just promise me you'll take care of Groot. I promise. And, Are you? and that, On si fakt dělá Are you prdel. messing with me? you know, say you'll bury me in the Milano. On si fakt ze mě dělal srandu. It was like, I can't even describe your freaking face. Come on. The sooner we get the Lady Hellbender, the sooner we can focus on paying that stupid fine. Easy for you. Stopnout hru? OK, dobrý, v pohodě, tak já tady teďka chvilku budu čekat, budu koukat. Ne, já musím najít nějaký místo v této džungli, takže neboj se, já se tady ještě podívám po pár místech, protože tady může být spousta věcí. Takže v klidu si zajdi na záchod, udělej to velice rychle. Furt tady něco to. A tady se nějaký ještě... Neboj se, počkám. Než půjdu dál. Protože tady už mám jenom jednu jedinou cestu. Takže mi potom jenom dej vědět, až se vrátíš, teda. Ty už možná budeš pryč, takže já budu doufat, že přijdeš velice rychle. Zajímavá planetka. Možná bychom mohli mohli změnit tu Gamoru. Tenhle ten outfit se mi fakt vodní nelíbí a možná lepší bude, když bude mít ten svůj, takovýhle ten normální. Já si myslím, že tohle to je víc Gamora, jakože Gamora. Takže já si myslím, že tohle nechám Gamoře a ještě bych se chtěl podívat, jestli tu máme nějakou schopnost. Jestli bychom nemohli odemknout nějakou schopnost. Úder ze stínu. Zajímavé. Co má třeba Rocket? Zhulkový granát. To by nemuselo být zase tak blbý, ale to bych potřeboval něco, co má věci na plochu. A Groot, vykoření. To by bylo dobrý. Můžu ho to naučit? Už jsem ho to naučil. OK, dobrý. Deníček, OK. Výuka, jasný. Já mám ještě nějaký vylepšení. Nemáš dostatek součást? Mám! Jo, máš dostatek, OK, jasně. V pohodě, seš tady, super. Já jsem tady jenom koukal na moje postavičky. A...
vylepšil jsem si u Groota jednu schopnost, nicméně my teda půjdeme dál. Kdo mi s tím pomůže? S tím by mi mohla pomoct Gamora, ne? Tak. Okay, další součástky, tak. What about her sister Nebula? Gamora's actually adopted, so not even that accurate. Yeah. Also, not a harlot. No. Right. That too. A teď kudy, jako. Se jdem podívat tadyhle směrem, jak je Drax. OK, tady očividně nic není. Jaká hra bude zítra? Zítra by teoreticky měla být, říkám teoreticky, ono se totiž kdykoliv cokoliv může změnit. Jedna z takových těch hlavních, což znamená, já se podívám, kterou hru jsem hrál jakoby nejpozději. A bude buď Prey, Frostpunk, a nebo jsem měl připravenou ještě jednu, a teď si nejsem úplně jistý, co to bylo, to jedno. Něco, co jsem hrával. Co? Tady? OK, dobře. Počkej, to je to několika rukou. Ještě Blacktail mám rozehraný, takže možná i Blacktail. Takže jedno z toho rozhodně bude. A potom samozřejmě během někde uprostředka týdne potom bude... a máš pravdu, Palworld, to je další věc, co mám rozehraný. Já to mám teď rozehraný nějak strašně moc. A potom samozřejmě včera... zastavíme Draxe, ne? We're not throwing rockets. Very well. You sons of forking dogs! How will we cross? Look around, we'll find another way. To by ale bych mohl udělat Groot, ne? What's Chitauri Tech doing on a backwater mudball like this? To by mohl udělat Groot tohle. Not a chance. We both know it's too far for you to stretch across. Fajn. Musím vymyslet něco jiného. Hele, tamhle něco, hele, počkej. Tady něco najde určitě. Díra. Yeah, I'm fine. Něco tady rozhodně najdu, něco důležitého. It is dark in here. If you bump into any monsters, let us know. I did not. Monster Planet. Right. We'll stop you. Then there should be no problem. I'm watching. You think these statues are monsters on this? Tak, nějaká díra. Thanks, genius. I mean, maybe this is why Hellbent is so hot for monsters. It's not a nut of any kind. Tak. You know that aimless shooting isn't gonna scare the monsters away, right? Hey, Ale říkám, máš pravdu, Palworld určitě byl dávno, takže Palworld je tam taky jedna z těch věcí, které určitě budu hrát. hey, I found more ruins down here. To by mohl udělat... Perhaps we could to by fashion a mohl udělat catapult. Drax, ne? Drax, think you can topple this? Indeed. That obelisk looks Vypadá to, že jo, promising. že jsem vybral dobře. Tak may jo. have angered them. Them? We're being hunted. Great. That's just great. All right. Let's try not to fall. That's your pep talk. A co pak tady bude? Wait, hear that? Eyes up, people. Fuj, co to je? These things A! Hlavně nespadnou. A první, co jsem udělal, tak jsem spadnul. Return to the skirmish. Drax with the assist. To je to rozstřílený. Tak dobrý. Ten nerozstřílený. Zatím než budeme používat nějaký... On je tady další. To jsem si vůbec nevšiml. Ono jich je víc, počkej. Au. Draxi! Počkej, Draxi! Au.
Draxi, udělej s tím konečně něco. Ale ne, už je zabili, ach jo. Drax s ním nic neudělal. Tak si to zkusíme ještě jednou. Oni jsou nějaký tuhý, nějaký divný tyhle nepřátelé. A já, abych pravdu řekl, úplně nechápu to s těma životama. Ale dobrý, tohle bychom měli zvládnout. Nebo musíme to zvládnout, aby jsme se dostali dál. Tak jo, útočíme. Opa. Všim jsem si tě, ale ty víš, že streamuju. Já pak za tebou přijdu. Ano. Ano. Okay, počkej. Tak, já si musím najávat fakt velký pozor. Hlavně si musím dávat pozor, vždycky se objeví ty vykřičníky. Tak, fajn. Tady by mohla být Gamora. Aj, bylo co to další. Přišel další. Ježišmarja, 3 přišli. Počkej, pojď, au, krute. Rokete, granátek, tak, super. Gamorko, zapíchni tohle. Tak, teďka ještě dostřílej, au, dostřílejte to, no super. A poslední, ježišmarja, jsou tu ježišmarja, další. Draxi. Au, no, už zase umírám. Grute. Au. Grute. Já zase umřu určitě. Ježiši Kriste, to je blbost tohleto. Mám tě pozdravovat od Michala. Ten, co se na tebe furt ptá. Taky tě mám pozdravovat. Tak dobrý, musíme to udělat ještě trošičku jinak. No jasně, že dostanu hned prostě... Hned polovinu života. No to si ze mě děláte srandu, že no. Co je ř? Tak myslím si, že tohle prohraju velice brzo tentokrát. A těma můžu zdrhnout. Tak, super. Tak, Gamora. Já to neudělal. Gamora, zapíchnou. Tak, Draxi. Au, ne, už jsem tady zase dostal. Těhletě. No jasně. To je blbost tohle. Nějak mi to nejde. Co je? Ano, a můžeš mi to říkat nějakým způsobem, abych si furt nesundeval sluchátka. Třeba říct to všechno najednou a nečekat, až si ty sluchátka zase nandám. Tak jo, tak si to dáme ještě jednou. Hele, Gamoro. Tak, to je jeden. To je další. A super. Ale no tak. Tak, jasně, dostanu hned tady tyčku od dalšího.
Tak, Gamora. Zapíchni tohohle toho. Draxi. Ano, zapíchni to. Rocket, ne. Tak, super. Ne, dobře. Gamora, ne, Gamora ještě nemůže, tak Rocket. Já si hodím teď tyhle ty svoje lítací botičky, ty mě na chvilku brání. Tady Gamora, zapíchni tohle. Tak. Ty by to chtěl Groota. Hele, Groote, udělej tohle. Konečně jsme to zvládli. No, bylo to, nevím, jestli to bylo úchvatný, ale rozhodně to bylo několikrát načtený. A odtud jsme přišli, a co tohle, Gamoro? Alright, Gamora. Pretty sure it's this way. No way are we almost there. Still got like half a planet to walk across. Lady Hellbender could cross this jungle in 7 strides. Není tady něco skrytýho? Or Ne, she není. would have flown over the mountains. Oh, she flies now. She possesses flying creatures. I heard she shoots lasers out of her eyes. Now we're talking. I have not heard that one. I heard there are actually 9 of her. That's why they call it Seknarf 9. Tam na druhé straně už něco ještě bude. That one's preposterous. Něco tady hodně sténá a nevím, co to je. Tak. The statues are not watching us. No, tím ty si úplně nebyl jistý, že by nás že by nás to nesledovalo. Old Nova bomber. I haven't seen one of these since the war. I remember it used to take a dozen ships to bring one down. Dozen ships. Or 1 Chitauri infiltrator. I'll take that one as a compliment. Still no sign of the fortress? No. Tak já tě poprosím, aby jsme tady furt nezhasínala tím pádem. Just thinking Ty someone vždycky else vody, když crossed necháš that otevřít a pit first. zhasneš. Me and Groot are the merchandise. Only one of you is the merchandise. Plan A and Plan B, okay? Anyone else feeling ready to move on? Ježiš, má tam budou ještě další Groot soubor. says no. Ach, já už to vidím. Úplně v barvách to We'll be vidím. fine. Just don't look down. Just go. No, you just go. Don't leaders usually cross first? Not if it's dangerous. Because I need to cover everyone. Right. See, it's fine. Perfectly safe. Fine. Do not even think of pushing me, assassin. There are so many better ways to kill someone. Tohle to je velice nebezpečné. Easy does it. Ajaj. Groot says there's something down there. It doesn't matter. Of course it matters. It's unstable. Byla to velká příšera. Just move. Yup, definitely saw the giant tentacle. C je dole, naštěstí jsem to chytnul, ještě dobře. Gamora mi zachránila život. Nice catch. Toho chapadla se trošičku, ale ne, už zase kostičky. You're not alone here. Kostičky byly celkem v pohodě, ty letací byly horší. I got it. Ups. Guys, anyone know what that is? Nemám tušení a vůbec se mi to nelíbí. A monster. Jsem si musel, že skočí do toho.
Indikátor zdraví. Některý nepřátelé mají několik ukazatelů života, jak ukazateli. Když nevyčerpáte jeden ukazatel, značte změní a dolí další ukazatel. Okay. Když zmizíš už značka, objeví se poslední ukazatel života nepřijde. OK. Drax. Musíme to stunnout. Tak, správně. Teďko Gamora. Tak, to vyšlo tohleto. Teďko Groot, pojď to zakořenit. Tak, správně Groote. Teď by mohl Rocket hodit svůj granátek. Tak, nádhera. A za chvilku by se měl... Aj. Já jsem ani nevím, jak jsem se tomu vyhnul a tomuhle jsem se nevyhnul. A za chvilku to umře, možná. OK. Tak, první ukazatel zdraví, au. Draxi. Dej tomu zase stun. Správně, teďkom Gamora. Tak. Groote. Zakořeň to, nebo co s tím uděláš, nebo co s tím přesně uděláš. Tak, Groote, přesně, ano, dobře Groote, ano. Dobře Groote. Ocase pryč, ano. Volání do akce. Pokud je tvůj ukazatel dynamiky aktivní, můžete během boje objevit množství volání do akce. OK, jasně, fajn. Asi se s tímhletím ještě někdy potkáme, s tímhletím zvířátkem. Myslím si, že s tímhletím zvířátkem se ještě někdy potkáme. That its tail between its legs. I say we go after it. Finish the job. Anyone ever tell you you're scary? Yes. I mean, there's obviously a way out up there, which is exactly what we need. Plus, it'll give us eyes on where we need to go. It is settled. Let's scale this down to track. Yeah, okay. OK, tady se asi nedostanu. Good question. Když seš na pochybách, aktivuj... Starting to wonder if I should be the one with a fancy visor. I wouldn't trust a thing you said. The reactor thing there is pretty loose. And pretty gunked up. No já vím, že asi bude muset jít tudy, to jsem v pohodě. Ale ono bych... Tohle by bylo zajímavé, kdyby někdo s tím něco udělal. Ale já si jediný co, tak já můžu udělat s tím letím. No to já vím, že je tam... stůl, hele. Nevím, co tady dělá pracovní stůl, ale OK. Můžeme si něco vylepšit. Tak. To už máme. Ježišmar, tady toho je. Počkej, takže to své nepřátelé pomocí ano, ne... Nechci, když uhneš poslední sekundě na karku, zpomalíš čas. Používaj, vyhneš pádu na zem. Předmět navíc, když udělíš smrtící jenom těsně po uhnutí. OK. Zvyšuje celkový počet zdraví, to by se možná líbilo. Rychlost obnova štítů, zpoždění regenerace oboru štítů, boje je rychlejší. Nepřítele padají léčivý předmět navíc, když mu udeří smrtící ránu těsně po uhnutí tryskovými botami. Zajímavý. Ale jo, dáme si tohle. A rychlost obnovy štítů. Dokazuje vědomí součástky pomocí trestu a pomocí informací dohledí. OK, dáme si hledí, aby toho vidělo víc. A já si myslím, že toho víc asi nemůžeme udělat. Fajn. No tak, hele, máme vylepšeno. Asi. Tak a co dál? No... First a down resistance ship, now a Nova Corps one. We're 2 out of 3 on Galactic War bingo. That's a pretty big reactor unit up there, and it's only hanging on by a thread. Gamora, how high up this thing can you climb? Let's find out.
Are you relishing this moment, assassin? What moment? Visiting the grave of your enemies. Nova Corps weren't my enemies, Drax. They were my father's enemies. No tak. Dig in, Gamora. What would you do Right without here. me? So, are we gonna drop that reactor unit or what? If you are feeling impatient, I could always throw you out. Touch me, and I'll Tím shove a pádem já smart potřebuji ještě bomb něco up- jiného. Počkej. Reactor unit, got it. Gamora, you know your ships. What about that loose unit up there? It's covered in fungus. We probably could knock it off, but not from down here. Also, I'm not the one with a gun. Aby se zavisal na vhodný povrch. To jsem udělal. Zaměř místo, ze kterého chceš vyšvihnout. You think any bodies are still in there? All mummified and stuff? If they are in there, they wouldn't be mummified. No tak. Environment's too damp. There you go, bud. So maybe they are plant food. Tady mi zase něco chybí. Já vůbec nevím, co mi tady chybí. Něco mi tu chybí, jako minule. Možná u toho mám být takhle blíž. Gamora, I need another boost. I hope you're not just messing with me. Yours should be good. Yep, I'll do it. No tak to udělej. Surprised this thing hasn't been picked clean. Ona and nechce salvaged. prostě udělat to, co by to mělo He's got udělat. a point. Hard enough to land here, let alone scour the surface for scrap. No, tak já jsem tady zase v koncích. Zdravím tě, Josefe, vítám tě. Já jsem tu trošičku v koncích, protože... Gamora will figure it out. No way. Cancel, OK. Tady nic a... Tady očividně taky nic. Já tu totiž nevidím nic jiného, s čím by se dalo interagovat. No, si tím 2 použiješ Gamoru. Piece of cake. This looks good. All right. Ale ona nic nedělá. Mohla bys tam skočit. Maybe this Hell Lady is some old war hero and she can get Nova off our backs. Ona prostě nedělá to, co by měla dělat, nebo prostě... How come? Those of us who took part are not eager to relive its memories. That. Můžete někdo pomoct? Prostě... Nevím. Napadá vás někdo jako, co dělat, protože... Right, Gamora? I'm not doing that. A proč to nechci? Gamora. No. No prostě tady neexistuje, nevím, co tady mám dělat, jsem tady trošičku zaseknutej a opravdu nevím co. Upgrady jsem si udělal, tady víceméně nic není. Já fakt tady, napadá vás někoho něco, co se tady má dělat? Protože já jsem tady dost jako... Dáme s tím interagovat nejde, jediný s čím jde interagovat tady, ale to Gamora teďko neudělá. A jediný, co by mohla Gamora udělat, je tohleto. By now, scavengers would have scattered the bones across the region. You'd be lucky to find a finger, let Ale alone ona an tam prostě intact neskočí. body. Vítám tě, Filipe, vítám tě na našem streamu. Já teďko That řeším one? I taught myself. zase nějakou hádanku, ale prostě Gamora nechce dělat to, co potřebuju, aby dělala. Prostě tam nechce skočit a já nevím jako na co čekáš. This wreck is so rusted out you can hardly see the blue. Long time since the war, and this place is all kind of wet. Feels like yesterday, in all the worst ways.
Agreed. If you want to shoot that thing down, you're gonna need a better angle. He's right. Shooting is terrible. My shooting is not terrible. And why is your target Dobře, not tak, falling? Need a better angle. tak tohle. Já totiž fakt jako nevím, s čím teda mám teda interagovat. Perhaps the storm will have abated. At the rate we're moving, Fakt jako nevím. Napadá vás někoho něco? Mně teda nic nenapadá. Já se asi na to budu muset podívat, protože teď v tuhletu chvíli mě opravdu nic nenapadá, jak bychom tuhletu část měli zdolat. Jakože fakt vůbec mě nic nenapadá. Takže já si tady asi udělám takový lehčí průzkum. Uděláme si tady menší průzkum. Fakt jako, kdyby vás někoho něco napadlo, tak klidně pište, protože já jako jsem tu trošku v koncích a nevím přesně. I'm Groot, no Groot tam je, ale Groot umí dělat většinou nějaký mosty nebo něco takového. Chvilku vydržte. Už se tady někam dostávám. Už tady někde jsem, vydržte. Tak co děláš? No, tak. Hele, já nedělám nic špatně. Nevím proč, ale tomu člověkovi... Nebo počkej, napadá mě ještě jedna věc. Tak co teďko? No a teď to udělala, no to... Nevím, hele. Nevím, co jsem předtím udělal blbě. Tak. Tak, super. Tak tohle to je to, co jsem tady celou dobu měl dělat. Auč. Tak, teďkon to vezme Drax a myslím si, že bude muset jít tamhle nahoru. Tak, utíkej, Draxi. Tak, super. Děkuji, Draxi, že jsi mi to sem dal a my teď potom můžeme jít sem. Tak. Může být konečně dál. Ne, fakt jako nevím, co bylo úplně za problém. Počkej, a opravdu musíme jít tudy? Tamhle. Proč? Chvilku vydržte, já hned za chvilku vrátím. Tak, jsem tady. Už já trošičku doufám, že... Já něco jsem... Počkej, to jsou nějaký, že... Počkej, to jsem někde viděl... Počkej, to byly takový ty... Tohle to používala v tom...
Ježiš, jak on se jmenoval. No to je jedno. Z Wakandy. Oh, come on. To bylo jako celý? To bylo jako celý? A hele. Hey, Gamora, could you pull me over? What if you wedge your sword in the crack? Ooh, Tak, right super. here. Wedge it in. All right. Is this good? Yeah, amazing. Tak, super. Aha, dobře. Tak, super, tak jsme se prakticky nikam nedostali. Tak, kam teď s tím? Můžeme nahoru na loď. Takže asi tady? Tím pádem budu muset udělat něco takovýhleho. Maybe it wasn't. Maybe the ships we've seen just got taken down by the storms. You think this place was like a secret base? What's that I hear? The wing cables calling down to us? They want a date with your sword, Gamora. Really? I can cut those cables. I just need a way up. OK, Draxi, tak to dej ještě trošičku dál, takhle až sem. Tak, správně. A teď by teda teoreticky Gamora... Už ano, už jde Gamora. A kvůli tomuhle tomu jsem tady strávil asi 20 minut toho, že jsem nevěděl, co dělat. Utíkej. Já nevím, proč chodíte strašně pomalu. One thing is clear. We would never have accomplished this task without the assassin. Did Drax just praise Gamora? I am giving credit where credit is due. Took you long enough. We all know Gamora's super cool and super valuable. And she has not yet tried Ježišmarja, to už kill us. zase How come you never tohle. give me credit for anything? Ježišmarja, už zase Lady tohle. Hellbender's fortress. It's gotten bigger, that's for sure. Ha! It is not getting bigger. We are getting closer. Thanks, Drax. Tamhle něco je, hele, tam se musím dostat. Man, never realized Seknarf was such a hot spot for the war. What's Captain distracted up to now? Zase další nějaký náhradní díly. To si později bude moci něco i možná udělat. Whoa, guys! There's this totally sweet pile of crap on the ground. So interesting. Let's all stick our fingers in. I can hear you downwind. I can hear you downwind. Looks like there's a way down here. A teď já už Well, jdu. you gotta see this ship. Behold, Lady Ale Hellbender's ne. wrath. Even the Chitauri fear them. Okay, here we go. Slimy. Guys, Fuj. you might want to wait to come down here. Oh, why the flark is so deep? In a jam, boys? You think? Some schmack. Reach! The sword will not work, woman. Find us a rope. Yeah, and fast. Where am I supposed to find a rope? I don't know, I'm sinking in jelly here. Well, do something! Like what? Flark. Quill? Co ty tím děláš? Ne. Umřel mi Rocket. Takže musíme znovu. Tenhle ten quick time event jsem ještě tady neviděl, takže byl to pro mě něco novýho a nestihl jsem to dostatečně rychle. Ale to se teď změní. Ale ne, můžeme to trošku urychlit, asi nemůžeme. Tak si to dáme ještě jednou. Guys! You might want to wait to come down here.
Oh, why the flark is it so deep? In a jam, boys? You think? Son of a schmack. Reach! The sword will not work, woman. Find us a rope. Yeah, and fast! Where am I supposed to find a rope? I don't know, I'm sinking in jelly here. Quill, do something! Like what? A já si myslím, že z tohle by se Groot dostal celkem rychle. Tak, teď jsme připraveni a vím, co dělat. Doufám teda. Tak jedem. Co to sakra je? What did you just do? Sorcery. So cold. Rocket! Somebody get him out of there! A to nemohl udělat celou dobu. Co to sakra je? I don't know, my blasters, they... I've only done that once before when I was a kid. I don't do it on purpose. Classic Spartoid. Já si myslím, že to asi většiny Just when you lidí. think you've seen it all, it pulls scut like this. Just Leave the let guns me, alone! Quill, I just want to see how they tick. Otherwise, it might as well be magic. Or sorcery. Něco se děje. Some kind of morphing nano. Or sorcery. Here we go again. Ale ne. Elementární střely. Nyní můžete vybrat elementární střelu blasterů. Si tím vybral loveckou střelu. Jo, bla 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 bla, jasně. It's an ice cube! That's fun! We're so happy for you and your guns, Quill. Na mě nemůžete teďkon, haha, tam je nějaký zlatý. Aj. Něco s tím udělej, Draxi. Ježišmarja. Krute, to je pro tebe. Počkej, to je teďkon proto, ale ne. Ne, to jsem nechtěl. Ale tak to dobře, nevadí. Ježišmarja. What's the deal? Can we actually hurt these things? Au. Gamoro. Tak, tamhle někdo něco udělejte. Drax, přesně. Tak, super, další. Úchvatné. Elementární střelek k dispozici je nová výklad, blablabla, jasně, ok, chápu. Ale zajímavý. Stars are made of hydrogen, not gold. Via planetoid. Barely any power. Maybe we can muscle those cannons out. It would give us some steps. Nemůže si udělat něco ten? Worth a shot. Rocket! Rokete? Stand that cannon? With my brute animal strength? Já o tom vím, o těch 2 hodinách. V tom případě... Drax, think you can Draxi? drag this cannon out? I will try. It is more stubborn than expected. Fajn. Impossible. Will not stay in place. OK. Hold it for a while. Drax, Takže Draxi, try again. můžeš to dělat, ještě Does not dělej. stay. I'm working it out. Trust me. I cannot hold it forever. I did it! Impressive, Peter Quill. Now we gotta get the next one out.
Tak a tamhle to by mělo být pro toho, pro raketa. I need you to squeeze inside that little hole and try to knock the gun loose from the inside. Hello, Chitauri ship full of booby traps and death mechanisms. But you love both those things. You're right, I do. And I always wanted to see the inside of one of these bug bombers. OK. What reeks in here? That's... Oh, Scott. Fuj. You okay in there, Rocket? I found the crew. I guess not even the worms want to eat dead Chitauri meat. Rocket. Relax. Just gonna reroute the little bit of remaining power to the cannon and... nothing. You know what? Clark it! I'm blowing it up! What? Hang on! Think about all the booby traps and... Ha! Look at it go! You must have jump-started the thing. Rocket, you okay? Yeah! And dry now, too! Tak jo, a tohle bude pro Gamoru. Gamora, can you clear us a path through that junk? Sure. Yes, Peter Quill! Onward to the palace of the great giantess! Oh, Tak jdeme so dál. she's a giantess Tam nahoře now. něco. It is said that Lady Hellbender stands for... That is not a happy To bylo. monster. Oh, man. Another murder tentacle. Careful. It might be plain dead. Je bude zase nějaká dírka. Ne, já to nestihl. Špatně. Ještě jednou. Ne, zas moc brzo. Sakra. No tak. Skvělé. Spolupracuj. Tak. Nevím, co tady najdu, ale něco tady rozhodně najdu. I know, I'm just doing some exploring. Wow. I'm pretty sure exploring is code. Něco tady rozhodně najdu. Určitě tady něco najdu. Musím tady něco najít. Yeah, just, you know, turning water into ice. Oh. I think I can see my house from here. What are you doing up there? Scout type stuff. Scouting. Přesně, skautuju. Need to keep going towards the fortress and not Tamhle se away něco from it. děje. Excellent work, Peter. Super. Co? Do we know anything about Lady Hellbender's demeanor? It is said that she... Anyone but Drax? Tak. I just heard that she's fair but terrifying. Make of that what you will. It suggests we have some room to haggle. Unless she decides No, to tam kill us. musíme asi něco udělat, takže... Asi tudy. Come on. I know. Why is the bridge always on the wrong side? This time I insist we hurl the foul beast. And I insist we push muscles over the side of the cliff. To what end? Yours! You are dead! Dead! No! How many times do I have to say it? We're not throwing rockets. Ridiculous. We're holding us back to spare the beast's feelings. When has he done the same for us? Put him down. This be a lesson to you. Oh, I'll show you what a lesson looks like! Knock it off, guys. We're supposed to be professionals. We're better than this. I'm not. Letting a measly Chitauri installation stop our progress. Tady něco bude. Stop wasting time arguing. We'll find another way across. Přesně jako předtím. Guys, I've got something here. It's deep. This looks promising. There's little room to maneuver if something should attack. We're not gonna be here long. Anybody see a way through? We'll make one if we have to. Oh. Anybody else smell that? Yep. Definitely something gross behind here. Oj. Ne, počkej, to jsem nechtěl. Tohle. Draxi. He wants to know how Quill's guns can just make ice out of nothing. You don't have a clue, do Drax může vrhat těžké Aha, už jsem to pochopil. Draxi. Drax, can you chuck that through the stink wall? Přesně. I fear I will regret this. Oj. Je pěkně nechutný. I am clenching every orifice right now. Okay.
that's kind of weird. Co to je? Anybody? Ano, přesně, tak nějak. Něco tam je. Okay, that got my blood pumping. Why would Něco tam Lady je. Hellbender cage this creature? Because it's annoying as scud. Perhaps it is food. That thing's food? Yes, monster food. I wonder what it tastes like. Peter, Why would it taste like that? I can use this. You know, we really gotta Monster work food? on your taste The buds. cage. You get it? We need the cage. Taste We go into that fortress with our monster peacefully walking beside us. We'll be laughed right out of the room. bites? Why are you whispering? Don't Co? hit the tentacle thing. Two more things Ano, we tak can to sell our přijdu. monster act better if we have a proper Covered in cage. teeth is why. Only problem is there's a pissed off No, monster tak inside. já si myslím, že asi zbytek si bude muset nechat na příště, protože už budu mít večeři. Stream je skoro 2hodinový, když počítáme 4 minuty. Myslím si, že to je úplně přesně ideální si to nechat třeba na příští díl. Ups, kruté. Stumpy's back! Já si myslím, že to je úplně přímo dělaný na to nechat si to na příští díl, takže kdybyste chtěli, tak náhodou musíte pod tenhle ten díl napsat, že chcete další díl. Nicméně já budu moc rád, pokud se vám tento stream líbil, nebo to, co já tady dělám, kdybyste podpořili můj kanál v podobě odběru, lajku či komentáře, budu taky moc rád, když se přidáte na náš komunitní Discord, co je dole v popisku videa, kdy já tam mám takový malinkatý kouteček, kde píšu alfa a beta testy. Občas se tam píše i Sokol, třeba teďkon tam psal, pokud jsem to dobře pochopil, tak od 8. února do 11. února si bude moct každý stáhnout Skull and Bones beta test a bude si ho moct zkusit toho 11. protože potom Skull and Bones vyjde a takže tohle to bude otevřená beta, takže to bude moct každý, takže kdo by měl zájem o tuhle tu hru Skull and Bones, kterou jsem streamoval při beta testu minulým, tak si ji vlastně bude moct zahrát úplně každý. Nicméně budu moc rád, když taky podpoříte malé tvůrce a streamery, jako je Johnny877, Dan SCZ YouTube, Oxy alias Klub, trhlé kostky, Nikun, samozřejmě Sokol, občas mě taky něco zastreamuje, Sakulmor a spoustu dalších. Já furt doufám, že vždycky vyjmenovávám úplně všechny, jsem si tím úplně jistý. Nicméně já už to dneska nebudu prodlužovat. Pošlu ten request na Discord. Ano, pošli ten request, já si ho samozřejmě hned přijmu a já teda doufám, že jste se dneska bavili a že tu se s váma uvidím zase u dalšího dílu. Mějte se za ním pěkně a